Taková inscenace, jako je Marlene, samozřejmě nestojí jenom na jedné figuře, ačkoliv se to jmenuje se to podle Marlene Dietrich a je to z jejího života, ale neméně důležitá je postava její dcery, Marie Rivy, což je také reálná postava. A bez toho, aniž by to dávala tak, jak to dává Simonka Postlerová, já si to představení neumím vůbec představit. S nikým jiným.